Kámo, já mám, vole, pozadí jak vrata, vole. Ale jako by za to nemůžou ty tepláky, Denčo. Za to nemůžou ty tepláky. Zdravím všechny cukříky a dneska se podíváme na další video s Denčou a Tadeášem. Kontroverzní. Is it me? Am I the drama? Hi, diváci, Tadeáš. Hi, sugar babies, tady Denny. A vítáme vás u toho nejlepšího podcastu na československém internetě. O tom dost pochybuju, ale tak dejme tomu. Jinak cením ten outfit, kámo, Tadeáš takové černé triko, Denča takový black and white, vole, co to má takový, vole, sáčko, nebo co to má? Budou královny skemu, a.k.a. dvojčata Bianca a Cynthia. Kdo to je, kámo, absolutně netuším. Juuu! Jako Babiš, hrůza ze Slovenska, co prostě přitáhla do Česka a nechce pryč. Aha, ze Slovenska, tak tím pádem to chápu, proč to neznám. A samozřejmě? Nám nezapomeňte dát subscribe na nejlepší platformě na československém internetu Hero Hero za pouhých 6 euro. Schválně se půjdu podívat, kolik jim tam přibylo od minulého videa. Aktuálně mají 734 odběratelů. 734 krát 6 euro je 4404 euro. Rovná se 108 tisíc korun, což za dva podcasty, které vydali za posledních 7 dnů, si myslím, že je celkem pálka, ne tolik peněz. Poradnu, která bude vycházet dvakrát do měsíce a bude začínat brzo. Aby teď jo. Tam ještě nikdo není na tom Hero Hero, takže nemáme z čeho čerpat, takže tam hnedka běžte, ať máme z čeho čerpat. Teď se prozradili, že udělali totální ojebávku na svoje fanoušky, protože čekal bych, že se třeba každý týden sejdou, že jo, udělají vždycky jeden díl toho podcastu, ale oni řekli, že nemají ještě ani jedno člena na Hero Hero, což je blbost, protože před týdnem vyšlo první video a už tam je nějakých 200-300 členů, to znamená, oni podle mě jakoby přetočí si třeba 4 videa na celý měsíc a pak to jenom vždycky každý týden vydávají. Vždycky jenom prohodí nějaké tričko, nějaké outfit, aby to vypadali, že prostě točí nové video, ale podle mě jenom nasekají prostě 4 podcasty hnedka po sobě, přehodí outfity, přehodí oblečení a pak to jenom vydávají jakože nové videjko. V momentě, kdy jsem viděla, že dává krystaly prostě na obličej jejího děcka a zakřižovkavává její oči, tak jsem si řekla... Cože? Cože to udělala? Prostě víš co, vole, zase jedna z mých prostě, vole, 50 R, kdy jsem si řekla, že zhubnu a já... Denča, 50 R, že zhubne, ale zatím se to jaksi nedaří úplně. Já si tě pohlídám, já ti budem se vším asistovat a takové to. Zaprvé bylo to jako, že svým způsobem hezké, že mi jako chce pomoct, kdybych to já byla myslela vážně. Akorát, že Denča to nemyslí s tím hubnutím vážně absolutně nikdy. Stylem, jak jim to prostě psala. Však ona to s ním myslela úplně dobře a Denča se na ní vykašlala, odmítla to nebo co? Jakože, chápeš, jakože prostě si mě vezme do parády, vole. No však to by potřebovala. No a to je hrozně vtipné, protože já jsem potom... No to právě, že vůbec není vtipné, Denčo, ale vůbec. Já jsem to cvičila třeba dvakrát. Dvakrát? V životě jsem to nedocvičila, protože prostě... No, takže asi jsme u toho. Ty vole, pro člověka, co nikdy, vole, necvičil, tak kámo, da tam, vole, 600, vole, dřepů, to není úplně normální. Ježíš Maria, tak pokud si tak dlouho necvičila, tak asi logicky naráž na první trénink 600 dřepů, tak si dej prostě míň, ne, kolik jakoby zvládneš a postupně to navyšuj. To tak 600 tam nebylo, ale prostě aj ten jako jít. A takže Denča asi kecá. Jídelníček a tohle to bylo prostě crazy. Jo, jakože já jsem se na to koukala. Jako crazy jídelníček je podle Denči všecko, co neobsahuje Starbucks, nějaké drinky, nebo croissanty, nebo nějaké dobrůdky, lahůdky. A to jako pointovalo out jako hodně lidí, že prostě to není jako normální, není to prostě normální, vole, sežrat 500 gramů bílkovin za den, vole, chápeš prostě. Já myslím, že není normální sežrat to, co sežere Denča, ale jakoby no offense. Já jsem byla chvilku jako odhodlaná, že to jako reálně budu dělat a potom jsem měla mononukleózu, myslím, nebo něco. Takže jako nějakou jako předlohu a poslala mi nějak jakože představu, jak to jakože bude vypadat, blablabla. Ve finále to bylo úplně jinak, jako ty estetics, co poslala, tak byly takové ty vysoké, krásné, vole, culíky, prostě víš co. A nakonec jsem měla úplně uplázlý dudl, který, vole, úplně mě udělal Šreka, ale to je úplně... Šreka! Zdravíme Šreka, nebo spíš Sugar Denču, a.k.a. Fionu. Úplně jiná kapitola. A já jsem se ptala té Fiony, jakože jestli mám s sebou vzít nějaké boty, nebo jak... Počkej, se ptala té Fiony ze Šreka, nebo o kom teďka mluví. Že už nebudou dělat, vole, SL, ale že by ses mohla obléknout i ty, teoreticky. Takže ty... Takže XXXXXXL. Prostě očekáváš s tím, že tam prostě dojedeš. Já jsem mimochodem posílala Cynthii všechny svoje míry, protože ty věci na mě měla prostě nechat jako ušít, abych prostě měla oblečení, které... Takovej custom oblek.
jako budu prostě, že jo, fotit. Takže jsem jí prostě poslala všechny jako míry, bla, s tím, že ona na mě měla nechat ušit ty hadry. Celé ty její prostě jako visual z těch prostě tepláků a tak jsou takové, že prostě chápeš, máš je vole jako takové prostě takové puffy, jsou prostě takové jako oversized. Puffy, takové nadýchané, oversized, takové jakože large. Měli tam jakože catering, jo, jakože jídlo. To jídlo, co tam jakože bylo pro nás jako občerstvení, byly reálně, že má fakt nedělám si prdel, se čtyřma těma svatebníma malýma koláčkama. A Denča všechny čtyři popadla a udělala jam, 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 mám to rád, ali, ali, olio. Ale úplně totálně suchýma. Jakože úplně, že někdo měl svatbu v sobotu a ty to v úterý žereš. Jakože nedělám si prdel a bylo tam prostě, byla tam nějaká mísa, byl tam banán a bylo tam jabko. To je celkem ale zdravé, jakoby, ne? Jabko s banánem. A to je vše. To, kámo, to bylo naše jako občerstvení, co my jsme tam měli prostě na několik hodin focení. A já že, aha, ok, dobře. Bereš si na focení prostě plus size modelku, s tím, že svoji značku chceš teda cílit i na plus size lidi, Tím pádem bys jí měl nakoupit celý talíř s prasetem, nějaké úplně žrádla, rozumíš, kaviáry, vole, tam Starbucksy, croissanty, úplně tam udělat pořádnou hostinu. Tvoje crew, jako by ti lidi, co okolo toho pracují, by nejspíš neměli být fatfobní. Protože ti jednou dají nějaké zdravé jídlo, neznamená to, že jsou jakoby fatfobní, jenom jakoby, že tě chcou prostě jakoby pohostit něčím zdravějším. Pro mě, já si nemůžu oblect M-ko prostě a on... Jakoby můžeš, ale bude to vypadat hodně awkward. Kámo, já mám, vole, pozadí jak vrata, vole. Ale jakoby za to nemůžou ty tepláky, Denčo. Za to nemůžou ty tepláky. Jo. Měl jsi jeden. Ne, 12. Nekomentuju. Zadarmo. To už dostaneme. Tak asi bych se taky sebral a šel bych takzvaně tramtará. Takže OK lidi, tohle bylo všechno pro tohle reakční video na kontroverzní podcast Tadeáš Kubenka feat Sugar Denča. Myslím si, že to bylo jakoby lepší než ten první díl, ale furt ten Tadeáš je tam spíš jakoby tak v pozadí, spíš ta Denča tam mluví, ale OK, někdo to prostě musí táhnout. Každopádně pokud se ti video líbilo, hitni dole zvonečkos a já se na tebe těším u nějaký další videosákos. Takže čus!